Dobrý večer. I když to vypadalo v minulém týdnu, že se Česko promění v ledové království, i přesto pro vás máme mnoho zajímavých reportáží. Je vidět, že naše redaktorky nic neodradí. A to je dobře. Jsme tady stále pro vás. Poslední rozloučení se skladatelem Petrem Habkou proběhlo na pražském Vyšehradě, kam se s ním mohli přijít rozloučit jeho nejbližší přátelé, kolegové, ale i široká veřejnost. V reportáži vám nabízíme také exkluzivní rozhovor s jeho dcerou Petrou. Člověk by řekl, že když už žena jednou vyhraje soutěž Miss a stane se nejkrásnější ženou Česka, že už bude spokojená s tím, jak vypadá. Ačkoliv je Eliška Bučková věřící, není úplně spokojená s tím, jaký Bůh stvořil a využívá moderní vymoženosti k tomu, aby se stala ještě krásnější. Co si nechala vylepšit tentokrát? To ví Top Star magazín. Minulý týden jsme ve studiu přivítali zpěvačku Petru Janů, která se nám svěřila s tím, že Vánoce pro ní nejsou úplně nejšťastnější období. Mezi známými osobnostmi není ale jediná, která by se bez Vánoc obešla. Herec Ivan Vyskočil si z dětství nese trauma, díky kterému je pro něj těžké oslavovat nejkrásnější svátek v roce. Minulý týden jsme pro vás odstartovali novou rubriku Kateřiny Krystelové Love Story. I dnes tu pro vás máme příběh lásky. Netrvá ještě desítky let, ale i Červená knihovna se před touto zamilovanou dvojicí stydí, že je málo zamilovaná. Dominika Mesárošová a její přítel Marek. My opravdu bylo pár takových těch mých oblíbenců z Pejbl Hurvínek, vy. Vy jste byl idol žen, možná ještě stále určitě. Jste zmínil, že jste věřící člověk. V co věříte? Josef Klíma je známý tím, že často odhaluje nebezpečné kauzy. Top Star magazín je známý tím, že často odhaluje zajímavosti ze soukromí známých osobností. V následující reportáži se nám sešlo obojí. Top Star magazín odhalil životu nebezpečnou činnost, kterou Josef Klíma dělá ve svém soukromí. A dobrovolně. Houslový virtuos Jaroslav Svěcený by měl být vzorem pro všechny muže, kteří si pěstí svůj dobře vykrmený pupíček. S nadváhou je totiž spojená celá řada zdravotních komplikací a i pan Svěcený je začal pociťovat. Zhubl neuvěřitelných 15 kilo a hodlá ještě pokračovat. Jak to dokázal? Jednou herec, navždy herec. To například platí o Tomášovi Krejčířovi, který se už v posledních letech ale na televizní obrazovce moc neobjevuje. Sice se věnuje hlavně svému biznisu, který má společně se svou přítelkyní Petrou, herectví se tak ale úplně nevzdal. Tomáš exkluzivně pro Top Star magazín promluvil nejen o tom, jak se s Petrou seznámil, ale promluvil i o jeho vztahu k víře. Prosinec, to je období večírků. Křesty kalendářů, diářů, narozeniny osobností ve znamení Střelce. Zkrátka Agáta má každý den něco. Podívejme se, jak to zvládá. Tak to je pro dnešek vše. Přátelé, už vám v tuto chvíli mohu slíbit, ale že pro vás připravujeme mnoho krásných vánočních reportáží. Tak se určitě dívejte. Příští týden na Top Star magazín ve 21.30 opět na televizi Prima. Hezký zbytek večera.